OK, takže my vás vítáme u dnešního videa. Dnešní video bude super flat. Nikdo tohle ještě na české scéně netočil, takže doufám, že to bude mít úspěch. A jsem tady samozřejmě společným servem. A jediný, co tady na tomhle super flat světě máme, tak je tady ta česká, takže to stěžíme všechno. Kradu, tak to taky bereme. Ale není to zas tak těžký, nebo je to těžký, ale když si vezmeme, že vlastně dost věcí můžeme vzít ze struktur, jako od villagerů a takhle, takže bych možná rovnou šel najít. Jo, aha. Teďka mám tady souřadnice 0-0 a hnedka tady tamhle vesnice, to se asi bude spamnovat často, co tamhle vesnice. Ale to je pozor, ale jaká? To je nějaká masy. A taková jako fakt plain? Ale to je fakt hezký, jakože jak jsou ty vesnice jako zdraví, když tam nemáš hory a takhle, viď? A tak jako, to nebude zase tak těžký, to všechno vytraduje s villagerama, ne? Takže to tady vylutíme to tady, načížíme nějaký dřevo. A náš cíl je teďka získat iron, jo, takže jdeme získat iron. Ty jo, já vůbec nevím, jako jak začít, já, protože to je úplně něco prostě novýho. Teď já jako nevím, čím začít, jako když ironem. O, hezky, já tady achievementu, no. Akorát teda, jak mám jako získat seedy třeba? Tady je tráva, pozor, tady jsem mes, prosím. Prosím, aspoň jeden seed, pojď. Yes! Ta voda by snad měla došáhnout sem. Ty mám zlato. Už tady farmařím. Začneme stavit tu iron farmu, nebo asi jo, ne? Já bych možná začal s tou iron farmou, protože bez toho se moc nehnem. Ji postavíme někde tady, ne? Takhle bych ji postavil. Tak. Uděláme bucket. Uděláme jako množírnu. A tak já tady takhle... Teda... Jo, aha, ale my tu množírnu neuděláme nějak... Máme tři bloky. Nebude to úplně hluboký ta budova, no. Takže jako teďka nám nezbývá nic jiného, než počkat na večer a vykosit pár koslivců, no. Je, ale ty slimy bych fakt jako vyřešil, to je fakt problém. No, tamhle už zombíci, OK. Tamhle koslivec, jdu si pro něj. Ajaj, jako mám 51 bouny, no. Tady vždycky můžeš ještě vyzbírávat, to je dobrý. Já takhle jako získám víc bounů, než kdybych je zabíjel takhle sbírání. Tak, mám plnou farmu. Takže po konci farmení mám 36 vítů, což není vůbec špatný. Ale tamhle se mi to líbí, jak to tam Iron Golem jako pořeší, no. Já to tady ohraničím něčím, dirtem. Ale jo, líbí se mi ta ochrana, funguje to. Tak, den 5, mám tady zavodněno úspěšně. Slimeové, který nás otravovali, tak teďka už tady nás otravovat nebudou, protože mají smůlu. Jak to, že tam se spavnul slime, kámo, tamhle nějaký slime? Ale už tady úspěšně člověk může přežít díky té vodě, jakože možná to jako zvládneš tady prostě normálně žít bez toho, aniž by tě to totálně popravili. A tak jako já to můžu zavodnit až úplně dozadu, že prostě pak už ani nebudou vidět, že prostě nebudou vůbec existovat slimeové. Já se dím, že tady ten jeden villager furt žije, jako. To je takhle opuštěný sám prostě a stejně žije. Ale má tři domy, no. Doufám, že to napadne třeba Pedra natáč a pak nás zmíní ve svém videu. A nebude moc říct, no tohle ještě nikdo nenatáčel zatím. Pak řekne, no, IMAC, jo. IMAC se tam natáčeli, takže běžte sledovat, no to je náš plán určitě, to se tak stane. A co tady jako bylo za to? Branch mine. Zajímý se. Jo. Teda, určitě množírna.